Já musím říct, že v první řadě je to samozřejmě otázka patriotismu a podpory české ekonomiky, protože pokud se dostaneme do situace, že český spotřebitel bude preferovat nejlevnější potraviny, v mnoha případech jsou to potraviny, které jsou levnější, protože jsou více dotované, a nebo je to nějaký přebytek na zahraničním trhu, který se někde musí uplatnit a nám to podráží cenu, cenovou úroveň. A my jsme poměrně malý trh, to je naše nevýhoda. A takže když se stane, že třeba v Německu některé porážky nebo jatka se potřebují zbavit některých partií, kterých mají nadbytek, protože spotřebitel chce třeba kýtu, tak oni prodají kýty. A pak jsou některé partie, které nejsou třeba až tak lukrativní, no taky do České republiky vyvezou třeba i se ztrátou, anebo právě s vyšší dotací v rámci té výrobní vertikály, a my jsme v situaci, kdy nám to zhroutí cenovou úroveň. To znamená, ten trh se zhroutí takovým způsobem, že čeští zemědělci dneska dlouhodobě prodávají vepřové maso za podnákladové ceny. A ve své podstatě se to snaží stát řešit tak, abychom udrželi ty výrobce, že vlastně to dotuje. To znamená, spotřebitel vlastně paradoxně odvádí peníze na daních, které my pak vracíme do toho sektoru, abychom udrželi ty zemědělce, aby tu komunitu neopouštěli. A to je přece špatně. My bychom měli mít takový systém, kdy zemědělec za svou práci dostane zaplaceno férovou cenu, která pokryje jeho výrobní náklady plus nějaký přiměřený zisk, a potom nemusíme spotřebiteli odvádět daně na to, abychom dotovali toho zemědělce, protože ten bude zaplacen z té ceny. Takže to je první věc, proč bychom měli kupovat české potraviny. Druhá, to, co jsem říkal, za každou českou potravinou je venkov, krajina, půda, voda, životní prostředí, biodiverzita. Takže pokud nekoupíme české potraviny, pokud například nekoupíme české maso, ale maso ze Španělska nebo cibuli z Austrálie nebo Nového Zélandu, no tak co pak ti zemědělci mají produkovat? No tak se pak orientují na ty základní komodity, které mohou vyvést do zahraničí, jako je obilí, jako je třeba kukuřice, jako je třeba syrové mléko. My vyvážíme syrové mléko, dovážíme mléčné výrobky, a to je přece špatně. Ta přidaná hodnota se pak tvoří někde jinde. No a třetí argument, který si myslím, že je málo akcentovaný a málo kdo si ho uvědomuje, že, a o tom jsem 100% přesvědčen, že české potraviny jsou kvalitní potraviny. A suroviny, které produkují zemědělci, jsou vysoce kvalitní suroviny. My máme tak propracovaný, sofistikovaný a přísný kontrolní systém, že samozřejmě, když se něco stane a ty záchody se občas stanou, tak jsou tam tak velké sankce, že si to málo kdo u nás dovolí. Ale pak se nám samozřejmě stává, že třeba například se dostaneme do situace, že zachytíme polské ovoce, které je ošetřeno pesticidy, které jsou v Evropě už dávno zakázané. U nás by si to nikdo nedovolil ty pesticidy aplikovat, a přesto je v Polsku prostě na tom ovoci aplikují a dovezou je do České republiky. A kdybychom se podívali na výstupy z těch kontrol, dozorových organizací, které právě kontrolují kvalitu ať už českých potravin nebo českých zemědělských surovin v uvozovkách na tom trhu, tak bychom zjistili, že v mnoha případech ten podíl záchytů těch negativních věcí nebo porušování zákonů u těch zahraničních dovozových je větší než v případě českých potravin. To se dá doložit. Ty čísla najdete na stránkách dozorových organizací a nebo České zemědělské potravinářské inspekce a podobně. A myslím si, že to samo o sobě ukazuje, že ačkoliv tady velmi často hovoříme o českém zemědělství, slýcháme v tom negativním slova smyslu, vy jste to průmyslové zemědělství, tak opak je pravdou, my jsme opravdu výrobci velmi kvalitních surovin. A samozřejmě je pak otázka obchodu, který vytváří tu zakázku od potravinářů, jak kvalitní potraviny chce. A pak samozřejmě ten potravinář vyrábí tu potravinu na zakázku toho svého zákazníka, to je ten obchod. Jo, takže to, že některé potraviny nemusí dosahovat takové špičkové kvality, je dané tím, že obchod je takové chce. A ten potravinář by třeba radši vyrobil ty kvalitnější, ale pokud má nějaké cenové parametry, tak vyrobí levnou, v mnoha případech i méně kvalitní potravinu. Ale pokud český spotřebitel chce kvalitu, a
tomu ho vychováváme, tak má jednoduchou volbu. Může si vybrat třeba české cechovní normy, potraviny, které jsou vyrobeny podle českých cechovních norem. To jsou sami, ty normy si sami potravináři dávají k sobě, aby dodrželi nějakou míru kvality, vysoké kvality potravin. A samozřejmě ideálně z českých surovin. A jsem přesvědčen o tom, že se nebude mýlit a že může mít jistotu, že prostě koupí kvalitní potraviny. Takže pokud chceme kvalitu, tak ji najdeme na pultech obchodů, ale pokud chceme cenu, tak tam najdeme i cenu. Ten řetězec obchodní logicky reflektuje požadavek zákazníka a bohužel, když se podíváte na letáky obchodních řetězců a na jejich reklamy, tak neustále promují cenu. To je gro těch akcí a Česká republika je extrémně vysoká, nebo má extrémně vysoký podíl potravin, které se prodávají v akcích. My jsme naučili zákazníka, že má kupovat levné potraviny, protože vždycky v tom řetězci ty základní potraviny nějaké v akcích najde. Vždycky tam nějaké máslo, které je v akci najdete, vždycky tam je nějaké mléko a tak dál. A to je přece špatně, protože my jsme ty lidi naučili, že vlastně si neuvědomují skutečnou hodnotu té potraviny. Mléko, jak může někdo dneska vyrobit mléko, dodat ho do mlékárny, toho zpracovat, udělat z toho i třeba jenom tu krabicové mléko, které zabalí do toho tetrapaku, jak to může stát 12 korun, když jenom výroba té suroviny stojí 9 korun. To přece není normální, běžná, férová cena. Ani pro toho zemědělce, ani pro toho spotřebitele a v konečném důsledku ani pro toho obchodníka. Jo? A to je přece špatně. My jsme si tady nastavili šílený systém, kdy řetězce se předhání slevovými akcemi. Navíc máme tady největší plochu supermarketu a hypermarketu na jednoho obyvatele. Takže jsme si nastavili tak vysoce konkurenční prostředí pro ty obchodníky, kteří o těch našich 10 milionů spotřebitelů bojují a bojují právě těmi slevovými akcemi. A v konečném důsledku to odnesou všichni, protože odnese to ten potravinář, který v mnoha případech musí přistoupit na buď to, že vyrobí nekvalitní potravinu, aby si udržel nějakou ziskovost, a nebo má minimální míru zisku. Nejvíc to odnese ten zemědělec, protože ti nemají takovou sílu, protože tady 30 000 zemědělců, kteří vyrábí nějaké suroviny a proti tomu je několik set obchodníků a proti tomu 10 obchodních řetězců, takže ta síla kupní je úplně někde jinde. A v konečném důsledku to odnese i ten spotřebitel, protože ten spotřebitel pak na daních musí odvádět vyšší daň právě proto, abychom udrželi toho zemědělce při životě. A abychom mu umožnili právě, aby dělal nejenom tu potravinu, ale ještě ten vedlejší požadavek společenský, a to je ta krajina a ta půda a voda. Jo. Takže stejně to zaplatíme, ale bohužel my to platíme nešťastným způsobem, že ten finální profit odchází potom do toho zahraničí s tím profitem toho obchodníka a v nejhorším případě i s profitem toho zahraničního dodavatele výrobce potraviny. A přidanou hodnotu vytváříme někde jinde a to je prostě špatně. A to my chceme změnit. Stát to chce taky změnit, proto stát přichází s nějakou podporou krátkých dodavatelských řetězců a my jakoby zemědělci vytváří své vlastní obchody, snažíme se přesvědčit lidi, aby nakupovali na farmě. Je pravda, že ten covid tomu trochu pomohl a že lidé začali více poptávat ty farmářské potraviny, nakupovat přímo od farmáře, třeba například, nebo toho zemědělce, což je super, ale pořád je to zcela zanedbatelný podíl v tom celkovém objemu těch prodaných potravin. A my jsme přesvědčeni o tom, že to skutečné řešení je donutit, a teď donutit jak, to slovo jako zní možná velmi jako negativně, ale donutit ty obchodníky, aby opravdu skutečně preferovali, a teď se bavíme o těch dominantních zahraničních obchodních řetězcích, aby skutečně preferovali regionální potraviny. Abych neměl ty zkušenosti, které opakuju neustále, že přijdu do zahraničního obchodního řetězce a chci si koupit brambory a můžu si vybrat z 5 druhů brambor a z toho jeden je český a 4 jsou zahraniční. Nebo z 6 druhů cibule, z toho je tam jedna cibule ze všestar, super, protože všestarská cibule je prostě, jako to je pojem. No jo, ale vedle toho si můžu vybrat mezi cibulí z Nového Zélandu, z Austrálie, z Německa nebo z Belgie, myslím, že tam byla, nebo z Holandska, teď nevím.
No pro boha, ale kde to jsme? Já si přece chci vybrat, tak jako když přijedu do toho Německa. A jedno, jestli přijedu do supermarketu nebo do malého obchodu regionálního, tak jako máme žabky a podobně, a chci tam mít prostě nabídku od zemědělců z toho daného regionu. Já chápu, že to je pro toho obchodníka logisticky složitější. Protože dneska obchodník má svůj centrální sklad, tam se dovezou ty potraviny od těch velkých výrobců potravin, od mlékáren, masokombinátů a podobně, a pak to oni rozvezou do všech těch svých obchodů. Ale my chceme, aby to změnili, my chceme, aby prostě umožnili, že do obchodního domu Globus, Tesco, Ahold, Lidl v Pardubicích dovezli zemědělci z pardubického okresu svoje produkty, a já jako spotřebitel, když tam přijdu, tak abych si mohl vybrat od zemědělce, který hospodaří 20 km od Pardubic, 30 km od Pardubic a 50, a pak od toho českého globálního dodavatele, který je celorepublikový, a pak třeba tam má klidně jednu nebo dvě nabídky ze zahraničí. To mi je jedno. Ale pak můžeme vychovávat spotřebitele, aby kupoval ty české. Ale jestliže přijdu do obchodu a mám tam nabídce 6 cibulí, a z toho jedna jsou 6 tady a zbytek jsou zahraniční, a z toho minimálně 2 nebo 3 jsou levnější, no tak ten spotřebitel logicky bude kupovat, protože on si nevybere cibule jako cibule, on si vybere to nejlevnější. Jo, a to je prostě špatně. A my potřebujeme, aby se takhle chovali řetězce, tak jak se chovají u sebe doma. Nechceme nic jiného. Tak, jak se chovají u sebe doma, ať se chovají u nás v České republice. U nás vytváří, generují nějaký zisk, a měli by se chovat zodpovědně k české krajině, k českým zemědělcům, českým potravinářům, vůbec k českému státu, k české společnosti. A to se nechovají. Tady je to tvrdý biznes. A jdou na maximální profit. Rozumím tomu, protože tady je vysoce konkurenční prostředí, tržní, které jsme tady připustili. Ale na druhou stranu prostě doma se chovají jinak. Doma je to otázka PR, doma je to otázka podpory, když francouzské obchodní řetězce řeknou, v rámci covidu budeme prodávat francouzské potraviny, a jenom v případě, že nebude francouzská alternativa, budeme nabízet potraviny ze zahraničí. Jo. A pak se tady bavíme taky o uhlíkové stopě, bavíme se o tom, jak chceme pomáhat krajině a všechno. A vidíte, když my se tady bavíme o tom, že bychom měli preferovat domácí potraviny, tak najednou tady přijede 6 velvyslanců z různých zemí a najednou začnou tlačit na ministra zemědělství a na další čelní představitele, jak si to vůbec představují, vždyť máme jednotný trh. Takže jako ano, chceme sice chránit krajinu, jako Evropská komise přijdeme s návrhem Green Dealu a Farm to Fork strategii a jak musíme být bezuhlíková ekonomika, ale v okamžiku, kdybychom chtěli my omezit dovoz potravin z druhé strany Evropy, tak to už ne, to je v rozporu s jednotným trhem a to my budeme proti tomu bojovat. Jo, takže tady vidíte ten, jakoby ten přístup, kdy na jedné straně se tváříme, jako že jsme na jedné ladi, a na druhé straně ve skutečnosti v té Evropě jde o tvrdý biznis a o prosazení svých národních zájmů. A my je musíme prosazovat úplně stejně. Ale i ve vazbě kvůli určitým řetězcům. Takže my se o to snažíme se na to upozorňovat spotřebitele, snažíme se upozorňovat, že marže obchodních řetězců rostou dlouhodobě, když bychom je porovnali za poslední 20 let, tak prostě systematicky rostou, ať se nám to líbí nebo ne. Ono je to dané samozřejmě i tím, že tak neustále přibývají další a další obchody a někdo to musí financovat, ale spotřebitelů tady víc není. Těch spotřebitelů je pořád stejně. A proto samozřejmě ten podíl těch obchodníků roste, ale všechno je to na úkor zemědělce a potravináře. Především toho zemědělce. O tom hovořil shodou okolností před několika lety i pan prezident Zeman na zahájení výstavy Země živitelka. Víte, já si to upřímně řečeno nedokážu představit. Jakkoliv bych si to osobně sám přál, nedokážu si to představit. Do jisté míry tady máme ten český sektor reprezentovaný právě tou asociací českého tradičního obchodu, kde dominantní roli hrají vlastně jednoty, spotřební družstva, Kopy a podobně, Konzumy a tak dál. Ale to není řetězec jako takový klasický, protože to je samozřejmě sdružení těch vlastních jednot, těch spotřebních družstev. A oni se v některých ohledech můžou
chovají jako obchodní řetězec, ale v některých aspektech ne. Ono to může být výhoda, proto jsme se s nima právě setkali, protože s předsedou Ačto a s předsedou spotřebních družstev Pavlem Březinou se osobně známe v rámci toho, že vlastně oba dva zastupujeme ten družstevní sektor, já na straně zemědělců, na straně těch spotřebních družstev. A vlastně v minulosti jsme zkoušeli takovéhle pokusy a znova teďka jsme to zkusili rozjet, abychom víc propojili zemědělce a právě tady ty členy té Asociace českého tradičního obchodu, ty české obchodníky, protože ti jsou ochotní více akcentovat právě ty regionální dodavatelé, taky díky tomu, že nemají tak centralizovaný, tak centralizovanou tu logistiku a tudíž jakoby jsou k tomu jakoby lépe, mají lepší predispozici pro to. Prostě je to, a měli jsme tam i konkrétní právě v tom setkání v tom Hradci Králové, které svolal pan hejtman po dohodě s námi, tak tam jsme měli konkrétní velmi dobré příklady, třeba Jednota České Budějovice nebo Konzum Ústí nad Orlicí a podobně, kde jsou konkrétní příklady, kde se prodávají velmi vysoký podíl regionálních potravin. Samozřejmě narážíme na to, že tito obchodníci v mnoha případech nejsou v těch největších městech, což teda u Jednoty České Budějovice je, tam to platí, tam jsou v těch velkých městech, ale v mnoha případech ty jednoty jsou na těch venkovských, jsou to venkovské prodejny a tam narážíme na problém nižší kupní síly, menšího obchodu, to znamená, není tam ani tak možnost, taková široká škála těch produktů, protože tam nemá ani tolik místa v regálech a podobně, ale i přesto mají tady ty obchodníci větší podíl zahraničních potravin než ty velké supermarkety, než ty nadnárodní supermarkety, ta desítka těch největších. A to si myslím, že je špatně, nicméně pro nás je to jakoby první signál, že obchodníci se zajímají, je to jakási snaha se odlišit, byť některé ty velké supermarkety tady mají nějaké marketingové bubliny, ale v mnoha případech to je úsměvné, protože když se podíváte, že tam promují pár desítek českých regionálních potravin, tak no to je v podstatě výsměch té skutečné mase těch regionálních potravin. A pokud nebude ta poptávka ze strany obchodu, tak ani se nebude generovat větší nabídka ze strany zemědělců. Takže my potřebujeme jakoby akcelerovat ten obchod a samozřejmě musíme vychovávat toho spotřebitele, aby to volil. A pokud to bude ta nabídka v obchodech, můžeme potom tlačit nebo motivovat toho spotřebitele a přesvědčovat, aby kupoval. A můžeme ukázat i pozitivní příklady a samozřejmě příběhy těch výrobců.